I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak jsme na světě 14 a mně už chybí pouze půlka, už jenom opravdu půlka levelu, ale 299, jenom vlastně 300 a budu mít level 300, už jenom půlka levelu. Budu to dělat ale asi ještě hodně dlouho, protože to trvá dost dlouho tenhle ten level. Hele, můžeme mít už nový konečně ten. Ale já tady nemám asi použitý ani jeden. Dobře. Pěkně, rituál úpežu a tady můžu mít. No to je k ničemu. A očaruj svůj obuv a zkrátíš tak dobu přesunu svých dobrodružstvích. To je jako vážně. K čemu mi to bude? Stejně na tom budu sedět ty 5 hodin jako vždycky. Ach jo. Děkuju Shakes and Fidget, tento update určitě pomohl spoustě hráčům, tam je vlastně pro houbaře a vlastně nevím, jestli pro houbaře je tam dobrý takový ten svitek, který máme někde na světě, 18 tuším. Hned ukážu, tenhle ten, to je dobrý pro nehoubaře. Budeš nacházet častěji houbičky na svých dobrodružstvích a někde určitě jsme měli takovej ten ještě pro, který je dobrý pro houbaře, jo tady ten. Očaruj svůj opasek a jednou za čas zvládneš i pivo navíc, tak ten je zrovna dobrý na tom. Pouze na pro houbaře, který můžou pít o jedno pivo víc za den, což je určitě fajn. Sice nevím jak to funguje, mám tady 0/11. Děkuju určitě toho. To hodně pomůže, těch 20 touhy. Ale já tady můžu hodit něco do vecka, protože v minulém dílu splachování mi myslím padnul nějaký epic. Myslím, že to bylo na světě 20. Vy co jste neviděli, tak určitě ukážu. A můžete mi někdo říct, proč tam házím věd, když už jsem tam dneska něco hodil. S20. Tak se podíváme, co mi padlo. Ano, jo, je to tady ten větrníček, takový černá díra. Proč to není modrá díra? No, ona je vlastně černá, ale s modrýma chlupama. Ne, s modrýma, co to je? Modrýma čárama. Tak. dáme si čarobchůdek a nejdřív se koukneme k čarodějnici, jestli nechce nějaký hnus opasek. Tady máš. Jak jsem teda se ještě dočetl, co jsem nevěděl, že když hodíte něco čarodějnici, že dostanete prý dvakrát tolik goldů, než kdybyste to prodali, ty věci. Takže určitě nezapomeňte využívat čarodějnici, protože získáte svitky, které jsou úplně k ničemu, ale budete mít víc goldů a to je podle mě důležitý. Můžeme zkusit arenku nejdřív. Já jedna, asi bez problém. Cože? Jako fakt? Tak jo, už jsem fajn, už jsem OK. Určitě na vecko nesmíte zapomínat tak jako já, protože vecko je důležitější než čarodějnice. Už jsem se uklidnil, takže na to můžeme vlítnout. Ale nevím na co, čaroobchod na S15, nic moc. A čarodějka, chceš nějaký prstní pancíř? Ten ti nedám, ten je moc drahý, se zbláznila, ne? A ve zbrojírně máme nějakou dobrou good zbraň, 541, to nie je dobré. Tak zkusíme si dát nějaký quest radši. A potom hnedka, tohleto barbucha jo, barbucha, frajer. Jak to, že mi dal takovýho kritika, you fucking kidding me? To bylo docela hodně těsný, to jsem měl zase jednou štěstí. Jak to určitě všichni víte, že já mám štěstí. Tak on zase trýznitele nedáme, samozřejmě chápu, ale tak si dáme aspoň hospůdku.
160 a 1 600 000, nevím, kolik tam bylo dál. Na 14 si samozřejmě taky můžeme dát nějaký quest a jak můžete vidět, tak mám tady o dost horší, bo, nevím co říct samozřejmě, o dost horší XP nebo zkušenosti, než na tom světě 15, a to jsem dokonce o 50 levelů vejš. Čím to asi bude? No, před levelem 300, jak možná všichni víte, se brutálně zmenšují zkušenosti. Když já jsem tady na světě 18, to můžeme podívat, kolik dostám za 10 minutý quest. Dobře, teď já nemám žádný dobrý příklad, ale prostě 400 tisíc za 2,5 minuty a tady mám za 2,5 minuty. Já mám 1,5 milionu za, jo, tak je to úplně stejný, akorát, že tam jsem o 50 levelů míň, jo. A tady vlastně jsou nároky na level. Sakrách, ta matematika. Čekej, já jsem se si nějak vodili 377 milionů, to je myslím, tuším. A tady mám kolik? 104. Což je 3x víc, takže si to určitě dokážete spočítat, kolikrát víc to je. Počkat, když jsem vám to teď on řekl. No. Krob je chytrý, strašně moc. Takže si dáme nějaký questík radši a koukneme se. Máme 66 houbiček. Hezké. 300, to jsem koupil proč, nevím. Můžeme se tady kouknout, čarodějce, taky amulet. Dobře, já ti dám hnedka dva, já jsem hodnej chlapec. Hodný chlapec průzkumnický a vytočíme si nějaký elíky. A můžeme zkusit podzemko. Který bychom dát asi měli, si myslím. A nemůžu dát. Já jsem mohl dát 62 houbiček do cechu. Ach jo, hele, svitek, no dobře, no. Tak sem se to dává. Hej, a co se mi to teď stalo s tím sofom? Můžete mi někdo vysvětlit, proč mi to poskočilo trošku nahoru a proč mi nechce padnout žádnej ten debilní lektvar dobrý. Ano, samozřejmě, že jsem rád, že mi padají elíky na obratnost, ale jenom poloviční. A další naštěstí. Oh, gracias, muchas. Nevím, co to říkám, protože nevím španělsky. Jo, pro změnu. No. Elíky, budu hodně vyelíkovaný, ale už by mohlo padnout nějaký ten elík na obratnost, co říkáte? A děkuji, konečně. To vám to trvalo zase, co? Tak, ještě si dáme zbrojírnu a můžeme 323, 160, 320, ještě to necháme chvíli, síla, obratnost, výdrž, síla, výdrž, chtěl by to asi nějakou lepší zbraň, nebo ne? No, můžeme si nechat klidně tuhletu, ale můžeme, určitě potřebuji nový brnko, dobře, a jo, jenom brnko, a kdyby padla, tak zbraň, ale mně nepadne ani jedno, co? My jsme lak. Nepadne. Ach jo, padni. Ne, já mám smůlu. Obratnost, tak, aspoň ta zbraň. Doufám, že byla lepší, aspoň když už jsem ji koupil. Obratnost 333, výdrž 320. To bych měl pak strašně malou výdrž. Proč mi nechce padnout to brnko, hej! Obratnost. Síla štěstí. Nic. Výdrž inteligence. Jako co to je tohleto? Vy jakože brnka nemáte nebo co? No super, 30 hub. Řiti. Ale já dám ještě F5, protože mě se ten člověk sem že se mi zdá, že jsem nějak špatně zobrazoval. A teď už je to správně, tak. To nějak divně poskočilo, myslím. A znova, hej. Co s tím je? Určitě chyba. Google Chromu, ne u mě. Doufám, že to vůbec natáčím, já dobrý. Tady mi trošku odchází lidi, ale tak to vůbec nevadí, protože, no, vadí mi to trochu, ale já na ten cech tady tak trošku kašlu, no, máte pravdu. Zkusíme si dát nějaký teda to podzemko, váleční černé lebky. Umři. Hej, to jsem jako tady, že utratil 40 hub úplně pro nic za nic. Jako fakt. Ach jo.
Ach jo. Proč já mám takový štěstí? I'm lucker, madafaka. Pojď, 4 houby ještě. 3, 2. Uno. Nic. Fajn, nebudu to pokoušet, už mě teď ten svět naštval. Trošičku samozřejmě, ale jenom. 257321, někde byl tady. Tak. To dáme a podíváme se na svět 18, kde si dáme renku N0X9K. Výhra, ale bohužel bez toho úplně. A děkuju za takový maličkatý rostomilonkej lektvárek. Jsem fakt nadšenej. Byl bublá to pěkně, nový kouzelný světek bude v čarobchodě již brzy. No vidíte, tak tady už budeme mít další a mohl by být třeba nějaký zajímavěj, ale OK. Pičař, tak se ukáž, jasně, že mě dáš, to mi je jasný, protože nemám nic, nemám tady elíky. Hele, tam se bavili o mě, já jsem to viděl. Ne, ubral, já jsem myslel, že tam bylo napsaný kruby. Tak počkej minutu, o 24 minut mi začíná trénink a já jsem ještě doma. Oh my God, to stihneš, neboj! A tak jsem ještě randí. Co půjdeme dělat? Na 11 si můžeme vyzvednout tady arenku a hnedka si nasadit nějaký quest. Tak, tady ten byl nejlepší, tuším. Zbrojka. Něco pěkného na ability, force. Se jenom na sílu všechno. Šance. 92, krásný level. Pošta, něco zajímavého v poště. Spousta. Spamu. Jasně, chápu. Republikeček, je. Konvička mi ani nedal. Že se nestydí. Ani mi nedal důstojníka. Tak jo, dáme si podzemko. Nedal jsem ho. Teď mám lepší staty než on. Já ho nemůžu dát. To jsem fakt tak špatný, když jsem docela dobrý. Zajímavé. Tohle je velmi zajímavé. Tak pojď, já to tady teda trošku vylepším ještě. Ale to se mi fakt nezdá, aby jsem ho nedal, protože jsem měl o dost lepší XP než on. Ale stejně mě dal. To je hacker. Je to cheater v tom podzemku, prostě cheater. Věřte či nevěřte, ale je to cheater. Já vám to říkám. Pojď. Pojď, rychle. Na to bych chtěl nějaký program, který by mi to tady za mě naklikal. Nebo by sem přidali takovou tu lištičku, do které jenom napíšete číslo a ono se vám to automaticky přidá. To by bylo taky dobrý. Občas by se to hodilo. Hele, už to bude. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Přesně. 10, 9, US. 164. Jak jinak, že bez zvířata epic. Hoho! Já tady mám epic, dámy a pánové. Ho, epic. A taky výdrž. Taky elík na výdrž, to je taky důležité. Co ty? A už máme taky jeden svitek. A dokonce docela dobrý talisman. Nemám, takže sorry bitch. Se mi to... Jasně, ono se mi to zase tady zaseklo. Tak si to dáme takhle, hodíme něco do vecka. Jinak tam mi došla samozřejmě dneska přes noc, ten Tigrex, nebo jak se tomu říká. Tiger, mám Tigra, že jo, my jo. Tak se ho koupíme. Protože toho Griffina bych si určitě nekoupil, protože je moc drahý a nevyplatilo by se mi to asi tady. Ale Old Attribute 172 a já teď mám 172 na trojstat. Ale zase za 15 hub a kašlu na to, no co, stejně se zlepším, zase a padne jiný epic a pak zase padne další a určitě to všichni znáte. My si tady můžeme zkusit nějaký podzemko, protože v tom by mi to asi určitě moc nepomohlo. No možná, ale spíš ne, takže radši dáme arenku. Jak to, že ho nemůžeme dát, nejsem zase tak špatnej. Jo, S11, španělská, můj dřív,
hodně mi na tady tom světu záleželo, ale teďkon už ta priorita tak nějak trošku odpadá, protože mě to tady nějak tak trošku přestává bavit, takže bohužel nic. Solidar Republika Čeka, jasně. Žádnej elík, škoda, obratnost 276 je lepší, to koupíme. Tady tu zbraň 368 to můžu nasadit. Ve zbrojce něco zajímavého není, to se dalo čekat. Takže můžeme zkusit podzemí, ale jsem bez šance, protože nemám vůbec žádné elíky. Tak si jenom dám quest. Jak můžete vidět, tak v cechu už mě všichni předběhli. Jsou to trošku magoři tady na tom španělském světu, taky akorát, že ono to spíš vypadá, že tadyhle, odtud je to samý Němec, nebo jakoby, že tady spousta Němců tady hraje. Protože kdo pochybuju, že by do toho nějaký Španělé rvali takovýhle nehorázný peníze, jako třeba ten Vargbon, nebo jak se jmenuje Vargbon, ne? 181, full epic a má 108 pozemních podlaží. Jo. Hodně štěstí. S21, koukám, že mám nějakou poštu tady, Rihan, no, to si pak přečtu sám. Cech. Ahoj, Kroby, ty točíš? Jo. Boskloup nás opustil. Děkuju, že jsi nás opustil. 69. Drdlové! Drdlové jsou tak trošku pěkný svině, protože mi pořád píšou žádost, no ne žádost, ale píšou nábor a chtějí mě přetáhnout normálně k sobě. Já mám normálně vlastní cech a oni mě pořád píšou, ať jdu k ním normálně. Chtějte vědět, co bych s nima udělal, protože jsou to nějaký totálně malí děti. Nebo aspoň se taky jevěj, nebo prostě jeví. Fakt jsem... Nebo to... Já jsem tam normálně viděl, že jsem začal bojovat tady s tou začátečnickou zbraní, ale asi se mi to jenom zdálo. No, nevím, prsteny, nemám. Takže hodíme něco do vecka, určitě MVC. A takže toto. Hele, bude další splachovací dílek, tak koukám. Což je fajn. Ale my si tady můžeme dát arenku ještě na Madafaka. A super, nice. A dokonce i album, 60% alba. Dneska je to takový pohodový díl, protože nemám moc hub a nemám moc kde houbovat něco. 643 tisíc, super. Jak dlouho natáčím? 17 minut, ou. Tak jo, takže to už bude pro dnešek všechno, takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase příště. Mějte se, hrajte Shakes and Fidget, mějte se a čus.